Netradiční Vánoce. Chcete si užít Vánoce v Japonsku, v Rusku, Austrálii či v Americe? Víte, co je Chanuka? Zda se slaví Vánoce v arabských zemích? Šanci využít tuto jedinečnou nabídku měli žáci 2. stupně základní školy a mateřské školy Mírová. V předvánočním čase pojali oslavu Vánoc opravdu netradičně. Každá třída se po vylosování určité země přesunula stovky kilometrů od domova a převzala vánoční tradice jim určeného státu. A tak se ve škole tvořily origami nebývalých rozměrů, nejmenší ibis měřil sotva pár milimetrů. Míchal se tu tradiční australský vánoční salát, vyhrávaly tradiční americké koledy. Mezi děti zavítal nejen Santa Claus, ale také Mrazík a Lucie. Ne ve všech státech se však slaví tradiční křesťanské Vánoce. Děti ze 6. tříd, na které padl Izrael, představil Chanuku, svátek světel. A osmáci zase tradice arabského světa. Dobrý den, jakou zemi představujete? Dobrý den, my představujeme zemi Izrael a... Co je pro vaše zemi charakteristické? Že svátek, který v Izraeli připomíná Vánoce, se nazývá Chanuka, je to svátek světel. Stromek se tam nezdobí, zapalují se chanukové svíčky na svícnu. Je jich 8 a jedna je hlavní. Děti dostávají Chanuka Gold, peníze nebo čokoládové peníze. Slaví jako maškarní. Jí se sýry a koblihy. Proč se slaví? Jako zázrak chanukového oleje v chrámu ho bylo málo a přesto ho vydržel hořet 8 dní. Jakou zemi představujete? Jsou to Vánoce v USA. A co je pro toto zemi symbolické? No, symbolické je, že vlastně dárky rozdává Santa Claus, vlastně vždycky 24. v noci na 25. a děti si rozdávají dárky vždycky ráno toho 25. Že nejobvyklejší jídlo je croissant pro lidi, pro Santu se dává cukroví a sklenice mléka a pro osoba tady je mrkev a kukuřice. Jakou zemi představujete? Švédsko. A co je pro vaši zemi symbolické? Že u nás nenaděluje Ježíšek, ale Jultom ten, že mu pomáhá přitom Lucie a roznáší dárky. A ještě sop mi pomáhá, ne? Ano, a sop, no. Jaký stát představujete? Jižní Ameriku. A co je to pro tento stát typické? Většinou se zde obyvatelé hlásí přímo k katolickému vyznání a Vánoce zde tedy probíhají po jedné linii jako významný církvení svátek. Liší se od evropského důstojného oslavy narození páně. Jižní Amerika představuje obrovskou různorodost, veselou barevnost a spojení tranic evropských přistěhovalců. Na severu se nezdobí stromeček, ale pinata. Obrovský hliněný žbán olepený papírovými ozdobami a peřím, který je naplněný dárky a musí se rozbít. Dalším symbolem Vánoc jsou zde převážně hliněné svícny. Dále na jihu je vše, včetně betlému, velmi barevně. Z části zdobené původními indiánskými motivami. Jakou zemi představujete? Islámské státy. A co je pro vaše zemi charakteristické? Muslimské svátky. Máme 5 muslimských svátků. První, Milad al-Nabi, jsou to narozeniny proroka Mohameda. Ramadán, ten nejdůležitější. Je to měsíc, kde se jako přes den nesmí jíst a jsou zavřený obchody. Eid ul-Fitr je poslední den Ramadánu. Eid al-Adha, to je, že podržou ovci a podělí se s rodinou a chudými. A Navrzus, to je, zahrnuje třeba nějaké hry s koněma a tak. Jaký stát představujete? Takže dobrý den, představujeme Rusko. A co je to pro tuto zemi charakteristické? Že slavějí Vánoce, štědrý večer mají 6. ledna, štědrý den mají 7. ledna a dárky nosí Děda Mráz. A co je to tohleto za panenky? To jsou matriošky. Takže můžu se vás zeptat, jakou zemi představujete? Austrálii. Aha, a jaké jsou symboly pro vaše Vánoce? Studené pokrmy, surfování, válení na pláži a zdobení stromečku sušeným ovocem. A kdo u vás rozdává dárky? Santa Claus. Takže můžete se zeptat, co to tady nabízíte? To je normální vaše jídlo, které tam jíte?
To je ovocný pokrm, který se podává v Austrálii jako na sváteční večeři studentům. Jaký stát představujete? Jsem Dřeba Majerová a s pančoukou jsme vyráběli tyhle ty střáby, které jsou od toho největšího po ten nejmenší, který má nejmě tak pár milimetrů. A ještě tady jsou takové ozdoby na dveře, které se dávají. Stromeček se nejvíc zdobí hračkama, nějakýma výřkama zlatýma a jsou tam i Santa Cruxu, který má oči i vzadu na zemi, aby viděl i zlobivé děti. Co je symbolem pro toto zemi? Takže Vánoce převzali ze světa a protože hodně rádi slaví, tak to slaví docela rádi a jako hlavní pokrm mají kuře. A dalším symbolem je, že si na Vánoce dávají miliony ptáčků míru. Ty tady můžete vidět. Předvánoční čas se vydařil. Děti se do svých rolí opravdu vžily. Po skončení akce už na všechny čekaly zasloužené prázdniny.